Tak Petře, prohráli jste s výběrem Prahy 5-6 ve finále, ale přesto jste stříbrný, takže to pro vás určitě musí znamenat určitý úspěch. Jo, je to určitě velký zážitek pro nás. Sice jsme prospali první třetinu i druhou, pak jsme začali hrát a vypadalo to jinak, ale i to je to super úspěch, druhé místo. V čem jste za výběrem Prahy v těch prvních 20 minutách nejvíc zaostávali, co myslíš? No určitě neblokovali jsme střely, ne, vůbec jsme neběhali po hřišti, byli všude dřív. No a nevím, asi jsme ještě spali. Co pro tebe osobně znamená tenhle úspěch? Ještě jsi byl vyhlášen nejlepším hráčem svého týmu, takže jak se cítíš po téhle stránce? Jako pocity jsou takové smíšené. To druhé místo teďka ještě bolí, ale je to pro mě super zážitek, že jsem nejlepší hráč. Jaké jsou tvé osobní cíle ve florbalu? Čeho bys chtěl dosáhnout a pomohla ti tahle zkušenost nějak navýšit tvou motivaci? Jo, určitě mi to pomohlo a někde moje cíle ještě nemám, ale chtěl bych dojít někam do mužů, do nějakého extraligového týmu a pak se uvidí. Budu ti držet palce, děkuji za rozhovor. Díky. Tak Marku, porazil jste výběr Moravskoslezského kraje 6-5, co pro tebe tenhle úspěch znamená? Tak hlavně si myslím, že to je vyvrcholení sezóny a celkově ten zápas jsme si myslím všichni moc užili a je to vlastně jeden z mých největších úspěchů zatím, osobně pro mě. Vy jste ten zápas měli, zdá se, pod kontrolou, ale pak ve třetí třetině přišly nějaké inkasované branky, co se tam stalo s vaším týmem? No prostě za stavu 6-1 klasická prostě vypuštění utkání a hrubé chyby, jedna z nich i moje a rozhodlo to prostě, že to bylo 6-5. Přesto jste vyhráli, ty jsi byl vyhlášen nejlepším hráčem, jak se cítíš po téhle stránce, že jsi byl nejlepším hráčem svého týmu? No, tak já jsem byl zrovna u těch gólů, ale taky jsem jeden, dva zavinil, nebo měl jsem na nich vinu, takže určitě je to spíš týmový, že jsem radši za ten týmový úspěch, než za to individuální cenu. Ty sbíráš určité úspěchy na klubové úrovni. Jak tě třeba tahle ta zkušenost, tenhle úspěch motivuje pro další práci? Tak minimálně vlastně jsme tu 4 z klubu, tak si myslím, že pro všechny 4 je to obrovská zkušenost a vlastně takovýhle zápas opravdu dá hodně před tolika lidma a tak velký hale a doufám, že se sem ještě někdy podívám i na klubové úrovni. Tak jo, díky moc krát za rozhovor a hodně štěstí v tvé další kariéře. Taky děkuju. Ještě.